Vedení Metropole už má definitivně jasno v tom, do čeho a kolik chce v letošním roce investovat. Peníze na nové projekty schválili na pondělním jednání pražští radní. Já bych rád uvedl, že na investice rada alokovala částku přes 19 miliard korun, což je v historii těch schválených pražských rozpočtů nejvyšší částka, řekněme, v novodobé historii města. Z celkové sumy poputuje letos nejvyšší částka na dopravu, a to 5,7 miliardy korun. Budeme investovat do rozvoje dopravy v Praze, to znamená například do oprav Štěrboholské spojky, ale i dalších staveb v Praze. Je to zcela určitě metro D, tam jde přes 400 milionů korun. Jsou to výkupy pozemků pro stavbu 511, vlastně Pražský okruh mezi dálnicí D1 a D11. Jsou to investice do bezbariérovosti v městské hromadné dopravě. Vedení města původně počítalo s tím, že na investice vyčlení méně, a to něco málo přes 18 miliard korun. Částku se ale nakonec politikům podařilo navýšit díky úsporám. V oblasti běžných výdajů jsme snížili rozpočet o 1,2 miliardy korun a o to navýšili právě ten investiční rozpočet, abychom peníze města neprojídali, ale investovali je do budoucnosti města. Tak my jsme se zasloužili o to, že oni dneska ten rozpočet snižují, protože my už jsme v prosinci při sestavování rozpočtu předložili takzvaný protinávrh, kde oni drží rekord, a to sice, že rekordně zvýšili běžné výdaje, což jsme samozřejmě kritizovali a navrhli jsme v té jemné variantě snížení těch běžných výdajů o 1,7 miliard korun. Dnes to snížení o 1,2 miliardy korun je vlastně součást toho návrhu, který jsme předložili, čili bylo to možné už udělat na tom zastupitelstvu. Investiční rozpočet na rok 2019 počítá také s částkou 1,4 miliardy korun na školství. Dále pak poputuje 610 milionů do zdravotnictví a 557 milionů korun je vyčleněno na kulturu a cestovní ruch. Vše musí ale ještě schválit zastupitelstvo. Natálie Forsterová, Televize Praha.